Přípravníkem prytířů je početnější o dva zkušené obránce. Zatímco Lukáš Poživil stačil odehrát utkání s Litvínovem, Ivan Majeský na svou příležitost stále čeká. Může se stát, že tady budou oba, může se stát, že tady nebude ani jeden, záleží na tom, jak se ukážou. Oba jsou tady týden a zatím se jeví dobře. Sedneme si s trenérama, s majitelem a uděláme nějaké rozhodnutí. Je možný, že se objeví ještě někdo jiný. Příští týden čekají Rytíře dva přípravné zápasy. V úterý v Českých Budějovicích, ve čtvrtek doma proti Berounu. V jednom z nich by se na soupisce mohl objevit také Ivan Majeský. Záleží ale i na něm samotném, jak se po 7 dnech na ledě bude cítit. Jsem pro mě na ledě vždycky takový, že člověk je rád, že je rád, no ale teďka bude den volna, tak a uvidím, jak to vypadá příští týden. To záleží, nevím, jak jsou to chlány podpisány, takže nevím, možno se dostaneme do klubu, možno ne, takže uvidím, jak to dopadne. Rytíři nezavírají dveře ani před šikovnými útočníky. Jedním z adeptů na místo v základní sestavě je ústecký Ondřej Havlíček. O Havlíčkovi se intenzivně uvažuje, ale není to náš hráč, že tam se vedou ještě nějaké jednání. A je možný, že se tady ještě někdo objeví, možná už teďka během víkendu. A vlastně jedno jméno už se dá v tuhle chvíli potvrdit. Přijede se ukázat odchovanec, který posledních pár sezon působil ve Finsku, to je David Stach, ten by měl se připojit na nedělní trénink a je možný, že v pondělí se tady objeví jeden cizinec ještě.